Prosím tě, Míšo, můžeš si trochu pospíšit, já už docela potřebuju, víš? Já už půjdu, Lukáši, vydrž. Prosím tě, můžeš už fakt, já už fakt potřebuju docela hodně, jako. No jo, já už jdu. Lukáši, ono je to nějaký rozbitý. Nejde. Ty já už to fakt asi nevydržím. Vydrž, hele, už to si povolilo, už to půjde. Já myslím, že teď už je to jedno. Takže otevřít zabuchnutý dveře, to bychom měli. A teďko si o zámečnících a ostatních oborech povíme trochu víc. Začneme třeba rovnou tady. Dříve se říkalo zlaté české ručičky. Tak to je samozřejmě pravda, protože u tohoto řemesla jsou víc než potřeba. Kromě rukou tu ale nesmí chybět ani bystrý mozek, protože právě u profesí zámečníka nebo obráběče kovů a nástrojaře je kombinace inteligence a zároveň zručnosti potřeba. Odvádějí 100% práci, jako odvádím i já, myslí hlavně hlavou a s otevřenýma očima. Máš nějakou představu, co dělá zámečník? Zámečník, to si představím chlapa, který mi přijede odemknout dveře, když si zabouchnu klíče třeba. Tak zámečník to určitě prostě dělá klíče, zámky, nějaký bezpečnostní systém a takový. Zámečník, že třeba opravuje dveře, když se někdo zabouchne klíče v zámku, tak si zavolá zámečníka, aby mu vlastně nějak bezbolestně ty dveře otevřel, aby se mu nezničily zámky, uvrat, různý takovýhle věci. No třeba vrata, když to je dneska potřeba, vlastně vám to udělá jinak. Pak šrouby třeba, všechno se dělá se železem. Stát se zámečníkem, to znamená umět spoustu věcí najednou, takže kdo myslel jen na výrobu klíčů a otevírání dveří, byl vedle. V první řadě je potřeba poznat a naučit se zacházet s kovem. Tento materiál by měl být vlastně vaším nejlepším kamarádem. Opracovává se, měří, tvaruje a pak skládá, montuje a nakonec slouží. To vůbec nevypadá špatně a Lukáši, můžeš mi teda zjistit, co vlastně takový zámečník musí všechno zvládnout? Člověk vyučený zámečníkem je v podstatě univerzální. Znalostí má opravdu hodně a když je šikovný a práce mu jde od ruky, tak má vyhráno. Samotná práce spočívá v tom, že zámečník umí sám ručně nebo s pomocí stroje vyrobit součásti strojů a zařízení. Zvládne i celé části stavebních konstrukcí, bez kterých by se na stavbách neobešly. A nejenom to, umí provádět montáž, údržbu, ale i opravy strojů a zařízení, a to jak v průmyslu, tak i ve stavebnictví nebo v dopravě. Můj mozek teďko nepobírá toho na mě hafo, ale život si fakt nevybírá a to nejsem pako. Pokud můžu porovnat, tak před 20 lety určitě, když to vezmeme obecně, tak řemeslníci museli být manuálně zruční. Byl tam kladen důraz na přesnost, což je dneska. Ovšem dneska už výrobní technologie postoupily někam dál a nezbytnost výpočetní techniky v tomto problému je určitě velmi důležitá a ten člověk musí být nejen zručný, ale musí zvládat i trošku intelektuální a vlastně grafickou představivost a technologii vlastně výrobních postupů. Tak nevím, jestli bych měl tady na to trpělivost. Ale jak tak koukám, Kuba s tím problém nemá. No tak děda už byl taky zámečníkem, mi se to líbilo ten obor, tak jsem si řekl, že na to půjdu, protože je to dobrý obor, dá se v tom dobře uplatnit. Je to prostě zajímavá práce. Mě baví dělat rukama, že prostě mám pak radost, že dokážu udělat něco s vlastníma rukama, nějaký dobrý výrobek. Říká, že je to tu nacajk, ale chybí ti tu holky, to se ti jen zdá, podívej se naproti. Ale tak to určitě není. Počkej, já to půjdu zjistit. Dívky se samozřejmě hlásit mohou, pár jsme jich tady i měli a některé máme. Nicméně určitě si myslím, že by se začlenili velmi dobře. Jde o to, jak by zvládli ten chlapecký kolektiv. Ať už se jedná o dívku nebo chlapce, musí to být lidé, na které je spolehnutí. Když dostanou zadání, musí si s ním umět sami poradit.
Proto taky musí umět číst a používat technické podklady a svou práci pomocí technických dat zdokumentovat. Takže jenom zručnost opravdu nestačí. Tvoje osobnost zevluje, ale mozek ti šrotuje, na 100% pracuje a tak to je. Kdo umí, ten umí. A pak najde uplatnění ve strojírenství, ale také v potravinářském, automobilovém a dokonce i třeba v leteckém průmyslu. A ještě něco. V rámci studia je možné získat svářický průkaz a to se v praxi taky může hodit. Jak je vidět, Lukášovi se na škole líbí. Pojďme se ale podívat, jak to vypadá skutečně v praxi. Tady to je Jirka, který pracuje jako zámečník ve své vlastní firmě. Povolání, co jsem si chtěl vybrat, tak mě ho strašně uživil děda, který měl malou dílnu, pořád tam něco vyráběl, tak to byl můj takový vzor, vždycky jak jsem na ně koukal, jak něco vyrobí, třeba vrata, pak jsem to viděl, jak to funguje, tak to bylo takový něco úžasného pro mě, když jsem byl malej. Tady jsem se vybíral, čím se stanou, tak ten zámečník pro mě byla taková rozumná volba. Jeho firma je dnes úspěšná a na zakázky si nemusí stěžovat. Hlavní ale je, že ho práce stále baví. Teď jsem si s kamarádem založil firmu, kde děláme různé věci. Třeba teď jsme zrovna dělali plot. Není to stereotyp, prostě mě to baví. Člověk se dostane do kontaktu se zajímavýma lidma. Co se to ale děje mezi tím tady ve škole? Že by se Lukáš chystal stát se zámečníkem? No, nechme se překvapit, jak mu to půjde. Už to vypadá, že budeme končit. Ale ještě se podíváme na obráběče kovů a nástrojaře. Obráběč kovů, jak už název napovídá, je obor, kde se kovy dále zpracovávají. Z vyučení vyjdou odborníci, kteří zvládají technologie ručního i strojního obrábění. Předpokladem je, že budou znát technologické postupy, tedy jak něco vyrobit. Musí ale také umět číst výrobní výkresy, tedy podle čeho vyrobit. Kdo se vyučí a všechno zvládne, je schopný samostatně nastavovat, obsluhovat a udržovat takovéto obráběcí stroje. A víš ty, Míšo, vůbec, co to jsou obráběcí stroje? No jasně, že vím. Je to soustruh, fréza, vrtačka, bruska. A něco podobného je nástrojař. Ten se zabývá zhotovováním a sestavováním strojních součástí, zařízení a prvků konstrukcí. Když je pak v praxi, věnuje se jednoduše řečeno montáži, údržbě a opravám strojů a zařízení. Takže taky fakt potřebná práce. Co ty na to, Míšo? Všechno, co říkáš, je super, ale už se radši vrať zpátky.